který klub má nejhorší přestupy, v dnešním videu uvidíte, které kluby za své hráče utrácejí nejvíce, jaké kluby umí naopak nejlépe prodávat a srovnáme si i klíčový netspend, což je rozdíl mezi tím, kolik klub utratí za posily a tím, za kolik své hráče dokáží prodat. Rozebereme si i jednotlivé nejhorší nákupy, no a musím říct, že jméno klubu, který má podle mě nejhorší přestupy, vás pravděpodobně překvapí. Ještě než začneme, tak mi napište do komentářů, který klub má podle vás nejhorší přestupy a připojte k tomu i důvod proč. Já začnu srovnáním několika velkých klubů a jejich nákupů v posledních pěti letech. Za pár minut pochopíte i moji pointu, proč tohle dělám. Na grafice můžete vidět, že Real Madrid utratil během posledních pěti let 333 milionů euro za nové posily, zatímco Barça astronomických 822, Chelsea 820. Bayern je na tom s 338 miliony podobně jako madridský Real velice slušně a celé nám to uzavírá Atletico s 563 utracenými miliony. Některá čísla jsou možná trochu překvapivá, ale pojďme se ještě doplnit o odchody, které nám dodají lepší představu o fungování celého klubu. Co se týče posledních pěti let, tak můžeme znovu vidět na grafice, jak se liší čísla jednotlivých klubů. Real prodal hráče za 425 milionů euro, Barça za 515, Chelsea dokonce za 592, Bayern za 244 a Atletico za 450. To nám dodává trochu více informací, jak kluby prodávaly, ale úplně dokonalou představu si uděláme, až si ukážeme tabulku Netspend, což je rozdíl mezi tím, za kolik daný klub nakoupí a za kolik své hráče dokáže prodat. Ve je to tedy nejpřesnější veřejný ukazatel, jak klub dlouhodobě hospodaří na přestupovém trhu. K naprosto přesné analýze bychom ještě potřebovali data z různých bonusů, peněz agentům, velikosti platu a tak dále, ale to k dispozici bohužel nemáme, takže si budeme muset vystačit s Netspendem, ale je to mnohem přesnější než pouhý fakt, za kolik klub hráče nakoupil, což je suma, která je z mého pohledu hodně nekomplexní a částečně o klubu sice něco málo napoví, ale bez té druhé poloviny, což jsou peníze za odchody, vám to prostě neřekne toliko obchodování klubu ale potřebujete právě ten rozdíl, za kolik nakoupili a za kolik prodali. Co se týče konkrétního netspendu, tak Real Madrid dosáhl v posledních pěti letech naprosto neuvěřitelného úspěchu. Teď se nebavíme o lize mistrů, ale o úspěchu na finančním poli. V posledních pěti letech jsou totiž v kladných číslech a na příchodech a odchodech dokázali vydělat 92 milionů euro. To jsou na velký klub naprosto neuvěřitelná čísla. Naprosto neuvěřitelný, jakože fakt nepřeháním, ale něco podobného je skoro až nemožný dosáhnout. Když k tomu přišteme obrovský úspěchy v Lize mistrů, jsou tato čísla ještě více šílená, protože vyhrát třikrát Ligu mistrů, navíc skončit v kládných číslech, to je něco, co se podle mě už nikdy nikomu nepovede. Úplně reálně. Už to, že by někdo vyhrál třikrát v řadě Ligu mistrů by bylo dost úlet, ale pokud by ještě k tomu skončil v kládných číslech v těchto letech, tak... Tch to, to tomu, se, tomu, se, mi snad ani, ani jako nechce věřit a myslím si, že, že je to jakoby unreal prostě. Real měl samozřejmě štěstí na silnou generaci, měl v týmu hráče jako Ronaldo, Modriš nebo Marcelo, kteří stárnou a právě v těch, teďka v těchto letech zažívali vrchol své kariéry. Přesto je to prostě obrovský úspěch a musel jsem to několikrát zdůraznit, protože ať jsem Real v letě kritizoval, že zaspali dobu, tak jejich práce na přestupovém trhu v posledních pěti letech je vníkající. Samozřejmě teď v létě bude muset přijít velká investice, o které už jsem mluvil, že měla přijít tohle léto, ale to už je prostě zase jiná písnička. O tomhle není dnešní video. Dejte mi vědět i vy do komentářů, co říkáte na přestupovou politiku Real Madrid v posledních letech. Když odhlédneme od tohohle léta, kde prostě zaspali dobu, tak to mi je jasný, ale jak hodnotíte jejich přestupy vy celkově? Co si myslíte o přestupech Real Madrid? Dejte mi vědět do komentářů. Barcelona je v minusu 307 milionů euro, Chelsea 228, Bayern 94 a madridské Atletico 113 mega. Tímhle jsem chtěl primárně ukázat, že Atletico už není žádný malý klub. Už to není tým, který přizal Simeone na začátku a s minimem peněz dokázal udělat obrovské úspěchy. Dnešní Atletico má podobné finanční možnosti jako jiný velký kluby a chodí k ním taky hráči za obrovské peníze, ke kterým se ještě ve zbytku videa dostaneme detailně a konkrétně, ale prvně jsem chtěl ukázat, že se doba prostě změnila a Atletico je klub se vším všudy. Tedy včetně milionových investicích do hráčského kádru. Nějaký omlouvání, že tedy Simeone dokazuje s malým atletikem obrovský úspěch, je úplně mimo. Bez zesporu je to skvělý trenér, který atletiku vytáhl prakticky z ničeho až na vrchol, ale jeho současné finanční možnosti se nějakým způsobem extrémně neliší od jiných velkých klubů. Samozřejmě nemůže konkurovat Paříži nebo obom klubům z Manchesteru, ale jak můžeme vidět na těchto číslech, tak utratil v posledních pěti letech více než Bayern nebo Real tohle je realita a chápu, že je hezký na Facebooku sdílet obrázky s tím, jak je Atletico malý klub, protože se na tom dobře nahoní lajky, ale o to jsme tu my, fotbal netradičně, abychom uvedli všechno na pravou míru a dali to bez těch omáček, bez těch frází, které všichni prostě používají, ale reálně už to není pravda, už ty fráze jako nejsou reální, takže je potřeba to uvést na pravou míru a když to nikdo jiný neudělá, tak to musíme udělat my. Na začátku jsem chtěl tohle ujasnit, abychom předešli podobným komentářům, že Atletico je malý klub a zaslouží si více trpělivosti. Prostě výše můžete vidět realitu. A to je i důvod, proč jsem Atletico Madrid vybral jako klub s nejhorší přestupovou politikou v současném fotbale. Vím, je to trochu kontroverzní tvrzení, ale nebojte se. Celý to vysvětlím a ukážu to na konkrétních případech. Tak si počkejte až do konce, než ještě začnete nadávat. A jestli jste už začali nadávat, tak to je v pohodě, ale i tak si to dokoukejte. A jo, napište tam, co chcete ale vyslechněte si ten názor až do konce. Pokud se podíváme na Atletico, je zde několik fantastických přestupů, které se Simeonemu povedly. V létě přišel Rodrik, který podle mě bude v následujících letech základní stavební kámen španělské zálohy, navíc stál pouhých 20 mega. V minulosti si můžeme vzpomenout na povedené přestupy Griezmana za 30 mega nebo oblaka dokonce za pouhých 16. Určitě tam byly i další podobné přestupy a klidně můžete vypsat do komentářů všechny přestupy Atletika, který považujete v posledních letech jako nadstandardní, jako vynikající, prostě jako hráček, který si myslíte, že Atletiku pomohly a byla to dobrá investice. Já jsem vybral Torici Rodry, Griezmann a Oblak. Jenže pak je tady i druhá část a to jsou hráči, kteří se vůbec neprosadili. Zaměříme se především na ofenzivní hráče, protože jejich výběr je v Atletiku suverénně nejhorší na světě. A kdyby měl takhle tragický přestupy jakýkoliv jiný klub, byl by za to neustále kritizován. Jenže je to Atletiko v očích veřejnosti malý, pozitivní klub, takže si toho nikdo nevšímá, ale pojďme se podívat na tu realitu. Začneme v sezóně 2014-15, ale si ho Čerči stál Atletico 15 milionů euro a během tří let, z nichž dvě sezóny odehrál v dresu Atletika, tak nastoupil k 11 zápasům, střel jednu branku a na jeden gol přihrál. To se bavíme o pět let zpátky, kdy částka 15 mega byla něco jako dneska 30, možná i víc. První ofenzivní hráč. Dalším zabijákem v útoku byl Raúl Jiménez, momentální útočník progresivního Wolves, do atletika přestoupil ve stejné sezóně jako Čerči a klub stál 10 milionů euro. Během jedné sezóny odehrál 28 zápasů, vstřel jeden gol a na dva přihrál. Pokračujeme sezónou 2015-16 a do klubu přišla trojice Jackson Martinez, Carrasco a Luciano Vieto. Jediný z nich, kdo se dokázal prosadit, byl Carrasco, který sice v letě odešel do Číny, přesto svou stopu v atletiku zanechal velice pozitivní. Horší už to bylo se zbylou dvojicí útočníků. Luciano Vieto přišel za 20 mega a v tu dobu to bylo znovu spoustu peněz, i když dneska už se nám to nezdá, ale jeho přínos byl následovný. Tři odehrané sezony, z nichž dvě strávil v atletiku, ve kterých odehrál 38 zápasů a střelil fantastické tři góly. Jo, ještě na pětých přihrál. To, dobře. Na pětých přihrál a vstřelil tři góly. No, dokážeme si u útočníka určitě představit lepší statistiky než 3 góly za 2 roky. Naprostý vrchol byl ale Jackson Martinez, který přišel za 37 milionů euro. Jenom pro srovnání takový Griezmann stál 30. Dybala šel do Juventusu za 28, Firmino za 25 do Liverpoolu, Isco za 25 do Realu a spoustu dalších hráčů. To jenom pro ukázku, abyste si dokázali představit, kolik peněz bylo 37 mega v sezóně 2015-16. Jo, byla to opravdu astronomická, hodně astronomická částka. Mimochodem hráči jako Dybala, Griezmann, nebo Firmino Isco, tak přestupovali v podobném, byl to plus minus rok uh, od přestupu Martineze. A jaká byla čísla Jacksona Martineze v Atletiku? 22 zápasů, 3 góly a 2 asistence. Na hráči, který měl být druhý Falcao, je to opravdu zklamání a stal se pouze jedním z mnoha ofenzivních hráčů, kteří v Atletiku vyhořeli. Následovala sezona 2016-17 a příchody dalších ofenzivních hráčů, konkrétně dvojce Gamero Gaitán první jmenovaný přišel za 30 mega a i když se podíváme na celková čísla, zase taková tragédie to není. 82 zápasů, 27 gólů a 11 asistencí. Už jsme viděli i horší hráče, ale když si to rozdělíme na jednotlivé sezóny v Lalize, tak první sezónu 31 zápasů, 12 gólů. Druhou sezónu 25 zápasů, 7 gólů. To je na útočníka velkoklubu sakra málo. Takže i jeho přestup určitě musíme hodnotit jako nepovedený. Gaitán byl ale ještě horší, jeho čísla i přínos pro hru byly absolutně minimální. Stál 25 milionů euro a během dvou nehrál 49 zápasů, střelil 4 góly a na dalších 5 přihrál. O nic lepší to nebylo ani o rok později, v sezóně 2017-18, ve které přišla dvojice Diego Costa Vitolo. První jmenovaný odešel právě z Atletika do Chelsea za 32 milionů euro v době, kdy měl životní formu a patřil k nejlepším útočníkům na světě. O 4 roky později se vrátil za dvojnásobek, konkrétně 66 milionů euro. Tolik prosím zaplatili za hráče, který v Chelsea nehrál a Conte ho vyřadil z prvního týmu. Takhle, všichni už víme, že Chelsea umí dokonale prodávat, ale prodá Vyhaslého vyhaslýho kostu, který ztratil na rychlosti za takhle šílený peníze, patří podle mě jako k tomu jednomu z těch nejlepších obchodů, který Chelsea kdy udělala. Po svém návratu do Atletika odehrál kosta v Laleze 26 zápasů a vstřel 4 góly. Na útočníka, který stal skoro 70 mega. Umíte si představit, že by se něco podobného stalo v Premier League? nebo nějakému jinému útočníkovi Realu či Barcelony, respektive tady máme krásný příklady. Benzema dostává neskutečný hate, protože nedává góly, ale pořád jich střel za poslední dvě sezony mnohem více než Diego Costa. To stejný Morata taky dostává brutální hate, ale těch gólů dává víc. Jenže Costa hraje v atletiku který je dlouhodobě vnímaný pozitivně a i takhle brutální fil se prostě dokáže přihlídnout. Ano, dobře, chápu, přínos kostí je i jinde než v gólech. Ale když chcete mít v týmu bojovníka nebo lídra, můžete kopit Milnera, ale ne útočníka za 70 mega, který vám dá ročně dva góly v lize. To je něco absolutně šíleného. A kdyby se něco podobného stalo v jakýmkoliv jiném klubu, kromě Atletika, tak zůstává vzhledem k jeho cenovce takový hate, že se z toho Prostě je toho plný celý internet. Uh, mimochodem, ve stejném roce přišel ještě Vitolo, který na tom není o moc lépe. 39 zápasů, 4 góly a 4 asistence. Zkrátka, a taky stál něco přes 30 mega. Zkrátka, Atletico Madrid je zabiják ofenzivních hráčů. Oni lepší to nebylo ani letos. Ano, přišel vnikající Rodry, ale to není ofenzivní hráč, to je defenzivní záložník. ale vedle něj Lemar, který stál astronomických 70 milionů euro. A za 27 zápasů střel 2 goly a na 4 přihrál. Reálně, tohle už ani není vtipný. Hráč, který stojí 70 mega, jeden z nejdražších přestupů vůbec v historii, hraje totální tragédii. Absolutně nenaplňuje potenciál ani žádný očekávání. Přesto se jeho výkony neřeší, protože je z Atletika Madrid. Další skvosty je Kalinič, který přišel v létě a v 11 ligových zápasech střelil dva goly. No ale aspoň stále jenom 15 mega, takže nebyl nějak drahý. Každopádně, Způsob, jakým Atletico pracuje s ofenzivními hráči, je suverénně nejhorší ze všech velkých klubů. Je to samozřejmě způsobené Simeoneho defenzivním systémem, ve kterém se prakticky žádný útočník výjimkou Griezmana nedokáže prosadit, nebo v minulosti Diego Costa, když měl ještě trošku jinou energii, ale spotřeba ofenzivních hráčů je ve fotbalovém světě nevýdaná. Žádný jiný klub si nepřipsal za posledních pět let tolik přešlapů na přestupovém trhu. Za mě teda není ani prostor pro diskuzi, že by nějaký klub nakupoval hůře ofenzivní hráče než právě Atletiko. A jak už jsem v tomhle videu zmínil, je mi jasný, že tohle nebude populární video, protože jsem píchl do něčeho, co má obecná veřejnost ráda. Milované Atletiko. A co si budeme povídat, já Atletiku taky fandím, nebo nejsem jako fanoušek Atletika, ale přeju Atletiku, takhle bych to spíš řek. Když Atletico hraje v evropských pohárech, tak většinou jim i přeju. Ale způsob, jakým pracují s ofenzivními hráči, je tak tragický že jsem o tom prostě musel udělat samostatný video. Dejte mi schválně video do komentářů, co si vymyslíte o přestupové politice Atletika, ale za mě jako už dlouho jsem nic horšího neviděl. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem a mimochodem včera vyšlo rozebráno, ve kterém jsem se trochu rozkecal a možná až moc, protože to má přes 20 minut, ale je tam fakt hodně zajímavých informací, tak na to mrkni odkaz, budeš mít v komentářích pod videem. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přes jak chcete a zatím ahoj ahoj.